násobení číslem 4. Strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tabulku si nejdříve prohlédnu. Co tam budu dělat? Tak tady mám čísla a ta budu, aha, a budu zjišťovat, které číslo je o 3 tři větší, 3 krát větší, o 4 čtyři větší, 4 krát větší. Tak jdeme na to. Zkusíme první sloupeček. 10. Číslo o 3 větší, o 3 více. O více znamená přičítat o tři více přičítat 3. Takže 10 plus 3 rovná se 13. Třikrát více, třikrát větší číslo, znamená krát více. Násobíme? Násobíme třemi. 10 krát 3 rovná se 30. O čtyři více. Tady bylo o 3 více plus 3, o 4 více plus 4. Čili 10 plus 4 rovná se 14. 4krát více krát 4. Čtyři. 4krát čtyři více. 10 krát 4 rovná se 40. Zkusíme další sloupeček. 3 číslo o 3 větší plus 3 rovná se 6. 3. Číslo 3 větší, 3 3 tři rovná se 9. Stále musíme začínat tady tím číslem nahoře. Číslo, které je o 4 větší než 3. 3 plus 4 rovná se 7. Číslo, které je čtyřikrát větší než trojka, 3x4 rovná se 12. Tak ještě jeden sloupeček o tři větší, 4. Třikrát větší tři, o čtyři větší je pět a čtyřikrát větší čtyři. Rozumíme? Máte ale dvě možnosti. Můžete si vždycky vypočítat třeba celý řádek, potom druhý, třetí, čtvrtý, a nebo tak, jako jsme to dělali teď, pěkně po sloupečku. Co se vám bude lépe počítat? Co bude pro vás jednodušší? Hlavně, abyste to měli celou tabulku dobře.